Pardubický zámek sloužil za války roku 1866 jako lazaret. Civilní obyvatelé Pardubic projevovali těm raněným úctu a hlavně se jim snažili pomáhat. Takže když přijížděli ti ranění, zvláště ty první, dostávalo se jim občerstvení a pak už, jak byli lidé unavení, tak prostě takové té obyčejné lidské pomoci, dostali najíst, dostali napít, lidé se jich ujímali, nechali jim, nosili jim potraviny do těch nemocnic, ale bylo jich stále víc. Navíc v Pardubicích těch lidí, civilistů, minimálně třetina chyběla, protože třetina města přibližně se dala na útěk a zmizela z Pardubic. Pak byl také problém v tom, že ti ranění tady byli dlouho. Oni někteří tady byli do září, do října. Ti, kteří přežili a měli šanci vůbec na to, aby se dostali zpátky do života. Takže působila tu únava. S příchodem pruské armády začaly docházet zásoby. Tohle všechno se samozřejmě projevovalo i na tom, jakou péči mohli lidé poskytovat raněným. Na druhou stranu můžeme říct, že když přišli Prusové, tak ty rakouské raněné, kteří tady byli, jednak k ním přidali svoje pruské, ale když přišli Prusové, tak se o ty rakouské raněné starali. Třeba kancléř Bismarck a pruský král se byli dokonce podívat tady na zámku právě do toho lazaretu. On byl lazaret jak tady v zámecké budově, tak na zámeckých valech, takže projevovali zájem o ty lidi. Horší pak bylo samozřejmě, že s těmi raněnými a obecně s vojáky sem přišla cholera, ale to už je další kapitola.